Dobrý podvečer, vážení přátelé. Vy, kteří jste si psali a dotazovali se, kdy tady vystoupí skvělý Zdeněk Chytra, tak jste se dočkali. Právě zde sedí vedle mě ve studiu, směje se krásně a těší se na vás. Zdenku, vítej u nás po dlouhém čase přímo ve studiu. Ahoj. Ahoj, Vladimíre. Krásný dobrý podvečer nebo večer všem posluchačům Svobodného rádia přeju. Zdenku, prosím tě, tak jak to vypadá v Německu? My se tady nedostaneme skoro k žádným informacím. Já jsem včera, jsme dělali pořad s Tomiem Okamurou a se skvělým Petrem Bystroněm. A domluvili jsme se, že zhruba za 14 dní, protože teďka jde na dovolenou, na 14 až 17 dní, ale potom, že se domluvíme na pořadu, to je jenom pro vás, vážení přátelé, tak on nám tam něco říkal, ale ty máš větší podrobnosti. Tam byla nějaká demonstrace, chystá se zase nějaká demonstrace, ale já jsem se tady o tom nedočet vůbec nic, tak jak to tam vypadá, Zdenku? Jestli pak se už ty Němci začínají probouzet? Tak oni se začínají probouzet a začínají se probouzet právě ve chvíli, kdy, jak jsem říkal, se jim sáhne na ty peníze nebo na tu životní úroveň. Tak, a samozřejmě ty demonstrace se netýkají ničeho jiného, než zásahu do těch práv a svobod v rámci těch koronavirových opatření, kdy v podstatě Německo se potýká teďkon s obrovským propadem ekonomickým. My víme už z médií oficiálně, že Německo je na tom, tuším, že třikrát hůř než Amerika, jo, ve srovnání, takže tam ten propad byl opravdu citelný. No a lidem se to samozřejmě nelíbí, Němcům, protože Němci jsou na prachy, to jako o tom se nemusíme vůbec bavit. A samozřejmě to vyvolalo i v minulosti, nebo už i v minulosti, nějaký menší demonstrace, o kterých se moc nemluvilo. Ono totiž to, je to tak, že o těch demonstracích se totiž člověk nedozví už ani z těch sociálních sítí, pokud si sám opravdu nevyhledá třeba na webových stránkách ty informace přímo od organizátorů na internetu, na webu a tak dále. Jo? Protože ta cenzura na těch sociálních sítích je obrovská, obrovská. A samozřejmě proto nemáme šanci se tohleto dozvědět. Ale co se chystá ve Stuttgartu, což je snad po Mnichově tuším druhý nejbohatší, jo, a nejbohatší město, tam opravdu jsou jenom, řekněme, pracháči, tak tam v minulosti už proběhly právě velké demonstrace proti těmhle koronavirovým nařízením. A zítra, v sobotu, je plánována demonstrace v Berlíně, kde vlastně to uskupení, který ty demonstrace v tom Stuttgartu svolávalo a měli opravdu masovou účast a vlastně rezonanci ve společnosti, tak oni zítra nejenom tohleto uskupení, ale i další, oni nechají svést, aspoň podle jejich informací, právě plný autobusy lidí, tuším, že před Bundestag, kde teda bude opravdu, aspoň podle teda toho, co oni avizují, obrovská demonstrace. No. A je to hlavně kvůli omezování těch práv a svobod občanů. To díky koronaviru. No jasně. Paradox. Ano. Zdenku, oni neprotestují proti tomu, že už jim diktují muslimani, že už muslimani se dostali do různých funkcí. Ty jsi mi říkal, že chodíš na školení nějaký, teďka muslimani to vedou a už na bílé koukají krz prsty a odsoupávají je. To jim nevadí. Ale jak se jim šáhne na ty jejich peníze umrněný, tak se dokážou to... Není to paradox? Vždyť si oni neuvědomují, Zdenku, že jestliže oni nebudou protestovat proti té islamizaci Německa, takže ta jejich životní úroveň půjde neskutečně dolů a to trváme. To si neuvědomují ty Němci. Oni si to neuvědomují, protože oni věří vlastně tomu mainstreamovému zpravodajství a mainstreamové politice, která je vedená Angelou Merkelovou a těma dle s tím Heiko Maasem. Bavili jste se o něm včera, k tomu se taky můžeme vrátit.
Takže oni ty Němci ne, oni věří, jako, že to je všechno v pohodě, protože oni pořád ty peníze mají. Jo? Jenomže teďkon zjistili, že stačí jeden průšvih takovejhle, který se jich opravdu týká, a to už se jim samozřejmě nelíbí a to už ty, jak se říká, zadky zvednou. No tak právě protože se nezajímají o nic, no tak jsou teď překvapení, ale my, kteří jsme zajímali, třeba já jsem o tom hovořil už před 5 lety, že podle plánu, který se naplňuje nového světového řádu, takže oni mají v plánu vymyslet opatření, kterým tím opatřením svět neskutečně schudne. A to dokonce tam bylo napsáno. Bohatá vrstva, ta nejbohatší, ta zbohatne. To jsou ty vyvolení. Ano. Ta bohatá vrstva, nevyvolená, ta se pomalu bude přesouvat do střední třídy, do střední vrstvy. Střední vrstva půjde do té chudé a ta, co je nejníž, ti obyčejní pracující, tak ty se dostanou do opravdu skutečné bídy. Tam to bylo takhle naplánované. Oni to takhle postupují. Angela Merkelová je poslušný pejsek, který dělá jenom to, co se jí nařídí. No tak jistě. A oni ty Němci zděnku vědí vůbec o tom, že to takhle je naplánované? Řekl jim to někdo vůbec? Tohle vědí možná tak voliči AFD, ale ten zbytek to buď to neví, anebo ho to vůbec nezajímá. Jo, to je prostě ta, řekněme, laxnost nebo lhostejnost. A to, o čem jsi, ty jsi tady teďkon mluvil, tak v podstatě to se úplně naprosto shoduje s tou šílenou agendou pro udržitelný rozvoj 2030, která úplně všechno tohleto obsahuje. Ano, jo? To je taky nový světový řád, agenda. No, jistě. A ono, když se podívá člověk třeba do muzea Berlínský zdi, které je na Bernauerstraße v Berlíně, tak tam pod sklem, vlastně v prvním patře na výstavě, člověk hned jako první, co udeří do očí, je Die Neue Weltordnung, jo? Nice. Nový světový pořádek, nebo nový světový řád. Že jo? Takže jako oni se s tím ani netají. Oni to v podstatě lidi mají na očích, ale tím, že v televizi řeknou, ne, ona je to konspirace, konspirační teorie, tak lidi se tomu buď to smějou, anebo napadají ty, kteří řeknou, ale podívejte se, vždyť to tady máte před očima. Jo, prostě bohužel. A k tomu právě, aby takhle blbly ty lidi, tak potřebujou ty izmy, ty ideologie a řekneme to česky idiotizmy, jo, jako je multikulturalismus, genderismus, já nevím, co tam do toho, tenhle ten ekoterorismus, jo, to tam všechno. A všecko to obsahuje ta agenda, tam no, má 17 bodů, jo, a oni podle toho jedou. Zdenku, ty jsi tady se zmiňoval, častokrát jsme se tady zmiňovali o Istanbulské úmluvě. Ano. Ty jsi byl první, který tady u nás, tady si seděl, četl ten tajný dodatek, který v podstatě, pokud by se přijala Istanbulská úmluva, tak by z nás udělala opravdu už ani ne kolonii, ale vyloženě gubernii a vyloženě by se zničili, programově ničili rodiny a to tak, že ti rodiče, mladí rodiče, kteří by nesouhlasili s tím zotročováním, no tak by přišli pro děti, o děti. No tak samozřejmě. Grévio, neziskovky a tak dále. Ano. A zásluhou tebe a toho, že jsi rozvířil teď, když se to má projednávat na vládě, tak tvoji, a to je náš veliký dík, že jsi to rozvířil, tak dokonce se zalekla paní ministryně spravedlnosti Benešová, navrhla Babišovi, který koukal, jak podle mých informací, který jsem dostal z kuloáru, tak na ní koukal jako vrána. I když o těch úmluvách a o těch dodacích byl informován. Na to zapomněl. Takže se to odložilo. Takže je to, že musí být nějaká diskuze. Je to tvoje práce, takže se ti to podařilo? No, on je to takovej, řekněme, jenom řekněme takový dílčí úspěch, protože samozřejmě ta vláda tenhle ten bod v budoucnu vrátí, to řekla paní Benešová taky jasně, ale já tady jsem optimistický v tom, že pokud to vlastně ne spadne, ale pokud oni odsouhlasí, že se to postupuje poslanecký sněmovně. No musí to ratifikovat sněmovně. No jasně. Tak v té sněmovně
už máme větší šanci než u té vlády, že tam to neprojde. Jo? A to zase vím z mých kuloárů. Jo? Takže ono samozřejmě, my jsme těmhle ctím v podstatě získali ještě čas na to, aby jsme kolem toho, jak říkala paní Benešová, my jsme ji vzali za slovo, ona chce diskuzi, no tak my budeme diskutovat. Jo? A tam bude velikou roli hrát právě ta důvodová zpráva Rady Evropy, tedy tvůrce přímo té Istanbulské úmluvy. Která nebyla původně vůbec zveřejněna. U nás v Čechách vůbec nebyla zveřejněna a ona je teda zveřejněná jenom na stránkách Rady Evropy společně s tou Istanbulskou úmluvou, ale pozor, ona nebyla nikdy přeložena do českého jazyka. Do dneška nebyla přeložena. A to je zásadní a obrovská chyba. Protože tahle... To je zásadní a obrovský úmysl. Tak to stoprocentně. Nicméně, ona je velice důležitá v tom, že vlastně ta důvodová zpráva je rozepsaná, detailně rozepsaná Istanbulská úmluva. Všechny ty body, všechny ty odstavce, píše se tam, jak se má co provádět, jak se implementovat. Česky řešeno, je to fárplán na provádění. Ano, ano. A jestli posluchače, anebo i tebe zajímá, jak já jsem na ní přišel. No zajímá, zajímá. Tak já jsem se po ní začal vlastně pídit v momentě, kdy profesor Monsignor pan Pidha měl to jeho kázání, krásné, protože on tam právě ty důvodové zprávy zmínil. Hmm. A já říkám, jak důvodové zprávy, já znám jenom jednu, ta je od Evropské komise, kde teda oni samozřejmě vysvětlují, proč by to měly všechny členské státy Evropské unie ratifikovat. A pak jsem se dostal zase přes nějaký ty kontakty v Evropském parlamentu tehdy k této důvodové zprávě, která je přímo nedílnou součástí samozřejmě ty Istanbulské úmluvy. No a když jsem si to teda jako tak narychlo přeložil, tak já jsem nestačil zírat, jo. A tam je jedna taková zajímavá věc, že co jsem se dozvěděl vlastně převčírem, představ si, že na dohled, nebo dohled nad vlastně tvorbou té Istanbulské úmluvy měla i největší LGBT nadnárodní lobistická nezisková organizace ILGA. Hmm. A právě proto, teda mimo jiný, ještě oni tam byli i ty feministický a tak, a právě proto se do toho, do té Istanbulské úmluvy, k tomu jakože násilí na ženách, boj proti násilí a tak dále, dostali hlavně tyhle ty ideologický nesmysly, genderový, genderistický, a samozřejmě i ty, já nebudu říkat homosexuální, já budu říkat homosexualistický. Jo, protože mně se hrozně líbilo, jak to tehdy ten pan Pidha takhle oddělil a on měl pravdu. Ne, prostě ne, on ne, měl ne. V každém slově ne, pravdu. Moudrý člověk, ano. Mm-hmm. Proto ho taky znectili. Dokonce bylo na něj podáno tou ženskou lobby, česká ženská lobby, trestní oznámení, ale... Já jsem se nikdy nedočetl, jak to dopadlo. Asi to policie odložila. No, oni to odložili, no. Ale tady je vidět, že vlastně tyhle ty lobistický, politický, neziskový organizace, který jsou financovaný, vždycky jsou tam, nebo většinou, v drtí většině, jsou tam vždycky tři zahraniční proudy peněz. Sorošova Open Social Foundation, norský fondy, a potom evropský fondy. Jo, setkávám například u té české ženské lobby, se setkáváme tady s těma třema proudama peněz plus UJSMEFER, který lobuje už třetím rokem, teď tuším, za to manželství pro všechny. Taky svinstvo? To je obrovský svinstvo, protože jim nejde vůbec o nějaký srovnání práv. Jo, oni to dostali nabídnutý už kolikrát, že ty práva se narovnají, jenom ať si proto vymyslejí jiný název. Ne, paní Adéla Horáková, právnička z proudu, což je další LGBT neziskovka, tak ta to odmítla, stejně jako Česlav Valek, pan ředitel Prague Pride, ty to odmítli, protože jim o to nejde. Oni potřebují prosadit legislativně tyhle ty ideologické nesmysly, jako je právě ten gender, jako je právě
to se týká toho obrovského biznesu s dětma. O tom jsme se bavili vlastně naposled, protože ono, když vlastně se povolí adopce párům homosexuálním nebo i lesbickým, ale hlavně u těch homosexuálních, tak automaticky oni získávají právo i na to, aby mohli využívat toho náhradního mateřství, umělý reprodukce a tak dále a tak dále. A já jsem zjistil, že jenom v Praze máme 2 soukromé kliniky na umělou reprodukci, které přímo spolupracují s organizacemi, které jsou, nechci říct úplně LGBT, ale vedou je homosexuálové z USA, tuším, a z Kanady. A oni přímo takhle přes zámoří domlouvají a dojednávají vlastně tu reprodukci. Věrou dětí na kšeft. Tak, tak. Takže, ale já nechci k tomu podrobnosti zatím, protože to, ono je to docela takový složitý, jo, takže já to musím ještě teďkon dodělat, ale hodí se to, protože teďkon zrovna, že jo, zase řádějí ty v uvozovkách prajdy, jo, duhový, takže ta propaganda lítá teda úplně šíleně a je to strašně přehnané, jako já ti řeknu, Vladimír, já se za ně tak stydím, jo, v tomhle tom za ty duhový vlajky, já už, to je pro mě to jak červený hadr na bejka, jo, a nejenom pro mě, na mě se obrátilo teďkon v posledních týdnech celkem dost lidí právě, jako hlavně homosexuálu, kteří říkají, tohle to už snad nemyslej vážně, jako jo, Takže ano. A vrátíme se teda zpátky k těm... Já bych k tomu jenom dodal jednu vysvětlivku. Ano. Manželství pro všechny. Ono se to nezdá nějak nebezpečné. Ovšem, vážení, uvědomte si jednu věc. Evropským právu, vycházejícím z římského práva, je zakotven institut monogamního manželství. A polygamní manželství je trestáno. Je to trestný čin. Pokud by se přijala Istanbulská úmluva a pokud by tam pro tyhle ty skupiny prosadili tam ten terminus technicus manželství pro všechny, znamenalo by to legalizaci muslimských mnoho ženských sňatků, ale hlavně legitimizovalo by to, Zdenku, sňatky s dětmi, protože jestliže to je pro všechny, tak by to bylo i s dětmi. A o to jim jde. To je ten jeden z hlavních důvodů, na který tlačí Piráti a ti, kteří jsou řízeni tím Sorošem a těmi novodobými, k tomu se dostaneme ještě, antifáky. Tak o to jim jde. Legalizace muslimských, mnohoženských a dětských manželství. Toto všechno by se tady dělo, pokud bude ratifikována Istanbulská úmluva. Já se omlouvám, že jsem přeskočil. Ne, to je naprosto v pořádku, protože jsi to pěkně doplnil. Ono samozřejmě v některých zemích, já teďkon si přesně, já nevím úplně přesně, která to je, ale už to manželství pro všechny postoupilo do toho stádia, kdy už se můžou brát 3-4 lidi. Ano. A vlastně tady je taky potřeba, aby si společnost uvědomila, že jakmile se manželství pro všechny uzákoní, manželství jako tisíciletá instituce končí, ano, zaniká, už je to jenom, řekněme, administrativní akt, který nemá žádný, jako nemá žádnou společenskou hodnotu v podstatě. Jo? Takže to je potřeba si uvědomit a jenom připomenu, jak si Vladimír ještě říkal, právě co se týče těch sňatků s dětma, tak my víme, že jak ty německé soudy rozhodují už dneska. Ano, už dneska, že ve prospěch. Že ve prospěch, že z kulturního hlediska, z hlediska původu. Tak, takže oni jako to nemůžou prostě odsuzovat a to. Plus FDP a Zelení v Německu, a už jsme to taky zmiňovali kdysi dávno, se právě snažili nebo mají ty snahy o to, aby bylo to manželství pro všechny, v Německu pod názvem Ehe für alle, rozšířeno o ty další skupiny osob, aby se mohli důchodci brát mezi sebou, když spolu bydlí a pomáhají si navzájem, aby mohli 2 homosexuálové, kteří se nechají odnosit dítě náhradní matkou, si mohli vzít i tu matku. No prostě úplně neuvěřitelné věci. Ale další ještě zrůdnosti.
Já teď nevím, který je to stát taky, ale už jsem to četl, že tam, kde to platí, tak byl oficiální sňatek v kostele 22-leté ženy, nebo mladé ženy, která si za manžela brala svůj vlastní lustr. To je neskutečný, no to už jsou takový extrémy, excesy. Jo. A další, to není ještě úplně všechno. Dokonce si tam brala jedna taková osoba ženského pohlaví, teda nevím, jestli měla ženský pohlaví, já to beru z biologického hlediska, jo? Jasně. Tak si brala sama sebe. Aha, tak to je taky zajímavé, to mě nenapadlo. Ona byla sama sebe, sobě manželem i manželkou. Neskutečný. Jo, a to proběhlo taky v kostele. A já se tě, Zinku, ptám, my oba jsme nevěřící, takže se budu ptát příští týden biskupu na tohle, to taky mimo jiné. Kam dospěl svět, že toto dopouští? Kam to chce jít dotlačit? Tak mně to všechno, co se děje, tak nejenom mě, víc lidem, ale samozřejmě i mě to připomíná takovou tu čínskou kulturní revoluci. Zničit kulturu, zničit historii, rozbourat úplně společnost, všechno zbořit. Proč? No, aby mohli ideologicky, vlastně ne ideologicky, ale aby mohli postavit tu novou společnost na těch ideologických základech. Samozřejmě starší ročníky z 50. let si to pamatuju, jak to bylo, že jo, komunisti a to. Takže, nebo můžeme se vrátit i do nacismu. A fašismu, taky fašismu, protože německý nacismus byl i fašistický. Ano, protože prostě tohleto, co my tady prožíváme, tak skutečně my to tu neprožíváme, nebo Česká republika, obyvatelé tady Češi, Moravané a Slezané, oni to neprožívají jako přímo, tím nejsou konfrontováni na ulici. Díky bohu, zatím. Ale když se podíváme do Spojených států amerických, tak tam už ty konfrontace v těch ulicích jsou. No, ano. A řízené. Ano. A víte, oni už se neštítí třeba právě ty LGBT neziskové organizace, ale ani u nás. Oni už se neštítí používat ty neomarxistické levicové symboly, když pořádají nějaké demonstrace. Když Jsme fér pořádalo demonstraci na Klárově, tak proti prezidentu Dudovi za tu jeho údajnou šikanu a diskriminaci LGBT. Já jsem četl, jak on to formuloval a říkal, jo, ty média to úplně přetočili. Ale to je jedno. Pardon. Tak oni použili tu sevřenou pěst, přemalovali ji duhou a v podstatě ty použili jako logo k té upoutávce na tu demonstraci. No a když jsem se potom díval na záznam, tak koho jsem tam neviděl? Oni tam měli holku, která jim ty proslovy, byl tam i pan Valek samozřejmě, dávala do angličtiny, překládala do angličtiny, no a bylo tam pár těch v uvozovkách duhových lidí, ale ten zbytek, to byly samý od Antifa a teďkon i BLM do toho, jo, ty Black Lives Matter a to, tenhle ten šílený podvod. Takže oni prostě jsou všichni propojení a spojení do sebe. Ano, jo? Propojení všechno. Já bych se ještě vrátil k té rodině, manželství pro všechny. Určitě. Ještě jednu věc, Zinku. Co si musíme uvědomit. Tady 2000... A řekněme, když vezmeme starý Řecko, tak 2700-800 let je základ státu na rodině. Na klasické rodině. Tam to bylo sice mnohobožství, tam nebylo křesťanství ještě, ale základ řeckého státu, o nich bylo městské státy, abych byl teda přesný, tak základ toho helenistického prostoru byla rodina. A oni teď chtějí, křesťanství to samozřejmě ještě, řekl bych, institucionalizovalo, ale oni teď chtějí tu 2700 let a možná ještě díl, protože starý Egypt tam byl taky manželství jako instituce, tak oni to chtějí zničit. A proč to chtějí zničit? Protože v rámci
ideologie nového světového řádu se, co se týče rodiny, uvádí, že rodiče jsou pouhými nositeli genetických informací předaných potomkům, které nepatří rodičům, ale patří tomu státu. A jsme v Norsku. A jsme v Norsku. Jo. Takže jestliže toto napsali, prosím vás, v tom manuálu, v tom novým řádu, v tom té agendě, a ono jich těch agend bylo několik, jo, tak jestliže to tam psali už někdy v 75. roce a bylo tam rozfázované, jak se k tomu musí dospět, tak dnes, Zdenku, jsme v konečné fázi realizace všech tezí nového světového řádu na zotročení a ovládnutí celého světa. A tam se tehdy psalo, já jsem to v tom pořadu taky říkal, můžete to najít v archivu Nový světový řád, že v první řadě se musí zničit Evropa a Spojené státy jako nositelé, dva nejvyšší nositelé kultury, vědomosti, technického rozvoje a bohatství. Spojené státy, Evropa. Podívejme se, chaos. Ano, absolutně. Tam, tady. A pak ať mi někdo neříká, Zdenku, že se nejede podle Forschriftu. Ale samozřejmě, že jde a ty Forschrifty, jak ty říkáš, ty manuály, to jsou právě ty agendy a to, o čem se tady bavíme. Já chci jenom ještě jednu věc zdůraznit, která je pro obě dvě ty věci naprosto totožná, a když už nic jiného, tak na to by měli opravdu lidi reflektovat, protože jak Istanbulská úmluva, tak manželství pro všechny jsou v naprosto fatálním rozporu s mezinárodní úmluvou o právech dětí. Jo, naprosto fatálním. Manželství pro všechny tím, že upírá, minimálně tím teda, že upírá dětem právo na to znát a poznat svoje rodiče. Ano. A Istanbulská úmluva tím, že vlastně tím dětem má být zaručeno zdravý vývoj a vývin. Jo? Tak je to tam tuším nějak formulované. Takže to jsou přitom úplně ty základní záležitosti, které to dítě k tomu správnému vývoji a vývinu prostě potřebuje, aby z něho něco bylo. Že jo? Ale jsme u Barnevernetu. No, jasně. Tam se berou děti, protože se tam vytipuje. Zaprvé Barnevernet je zrůdná organizace, která dostává peníze za počet ukradených dětí. Hmm. Čím víc ukradne dětí, dá je svým vytipovaným lidem, tak tím dostává víc peněz, což je teda naprosto zrůdné. Ale jsou tam případy, že když si vytipovali, tam to v tom Norsku, to mají velmi těžké samoživitelský ženský, protože jsou největším, pokud mají etnicky dobrý původ. Oni to málo kdy berou Norům, Norkám, protože Norsko má ten genofond velice pokřivený a velice, je tam špatná krev, protože tam je velice častý sňatky mezi příbuznými v těch vzdálených koncích a jich tam málo. Ale pokud má ten genofond dobrý, tak tam jsou ohroženy, protože vím o případu, kdy ženský sebrali dítě Barnevernet, protože ona tam měla v té lednice pro něj všechno, co potřebovala. Ale neměla tam pomeranče, protože ho dojedla ta malá den ve třetím. To byl důvod, proč jí bylo to dítě sebrané, protože jí ta matka odpírala pomeranče, které jsou nutné pro dětský život. Je to zrůdnost. Ono spousta lidí, Vladimíre, se směje, když já třeba mluvím nebo napíšu nějaký příspěvek, kde já zmíním komunistickou revoluci. Protože oni opravdu v právě Black Lives Matter, tyhle ty duhový LGBT a to ty Antifa, oni jak jsou spojení do sebe, tak já jsem našel i jedno video, kde oni to vysloveně říkají. My tady vedeme komunistickou revoluci, už žádný stát a žádný tohleto, komunistickou revoluci. A když se podíváme do toho Norska, tak já jsem nedávno mluvil s jednou paní, s jednou Češkou, která se vlastně z Norska vrátila s dětma do Čech. A ona říká, tyk tam je normální fašismus. Tam, když si moje dcera chtěla pozvat na její narozeniny kamarády ze školy domů na oslavu, tak ona
musela, a to je tam platí pro všechny, pozvat úplně všechny děti, nesměla z toho vynechat žádný a všem musela koupit dárečky, aby žádný nebylo, jak se říká, diskriminovaný nebo vyčlení. Jo. Jo, a to je prostě... To jako my se smějeme na jednu stranu. Ale Zdenku, je to logicky, jo? Z psychologického hlediska. Mm-hmm. Tomu se říká atomizace společnosti. Mm-hmm. To znamená, že ten člověk, ten jeden atom, jeden jedinec, nemá naprosto žádné rozhodovací právo osobní, lidské. Ano. Ale musí se řídit nařízeními, které to potlačují tu jeho osobnost. Na jedné straně a na druhé straně do těch dětí od malinka tlučou, vy udávejte své rodiče, protože oni si k vám nesmí nic dovolit. Ano, o tom je Istanbulská umluva mimo jiné také. Tam je to a to je ta atomizace společnosti, aby se tam ti lidé nemohli přátelit, združovat. A je to od dětí. Mm-hmm. Chodili jsme do školy, měli jsme tam party. Jasně. Ty party, já na ně vzpomínal ve svých knížce Ten kukovský svět, ty party byly něco úžasného, ale my jsme měli ze stejné školy několik part a my jsme spolu válčili. Je to přirozené. No samozřejmě. Je to boj o území. Mm. A tohle to oni chtějí zničit a rozbít. Ano. Protože oni chtějí tu nemyslící monogamní masu, ano. která jakože něco vykoná, ale nebude se ptát už, co ty je nahoře, protože na to nebudou dostatečně. To je taky důvod, mimochodem, inkluze školní. Ano. Já jsem těžce proti inkluzi školní, protože to je taky úplný nesmysl. A třeba ta školní inkluze, ona je taky obsažená v té agendě pro udržitelný rozvoj. Jo? Takže ono samozřejmě všecko se vším souvisí a všecko na sebe navazuje. A já chci jenom k tomu dodat, že pokud si někdo myslí, nebo pokud chce takhle, pokud někoho zajímá, jak to vypadá v praxi, tak teďko novinka z Německa, já se vrátím. Tak si představte, vážení přátelé, že Bádensko-Württembersko, spolková země, má zelený vedení, jo? Zelený Landtag. A oni tam teďkon vydali zákon, je to povinnost. A to už tady je právě ten rozdíl od toho, co se dělo doteďka, řekněme na tom celospolkovým, na té celospolkové úrovni, tak teď už začínají s těma povinnostma a jako první povinnost se musí zavést na všechny stupně vzdělávání, ve vzdělávací zařízení, tedy školek a tak dále, povinná sexuální výchova s tím, že každý učitel, pedagog, který vlastně vede tu hodinu té sexuální výchovy, tak bude povinen sám hovořit o svojí vlastní sexuální orientaci a sexualitě. Ano. A je to povinnost. Už to není na dobrovolné bázi. Už je to zákonem daná povinnost. Samozřejmě teď jsou proti tomu z řad těch učitelů protesty, protože ti učitelé jsou za prvý z toho v šoku a za druhý je to pro většinu z nich naprosto ponižující. To je nehledě samozřejmě... To, že toto naprosto sníží a absolutně ztratí jakoukoliv autoritu toho kantora. No samozřejmě. Samozřejmě, jako ty kantoři v tom vzdělávání už dneska nemají nějakou moc valnou tu, jo. To je samozřejmě účel. Ano. Ale tohle už je opravdu, tady už začínají přecházet vlastně za ty hranice. Jo, protože Německo tu Istanbulskou úmluvu ratifikovalo na konci roku 2017, ratifikovaná s platností od ledna 2018 a už to tam pěkně takhle sjedou. Já jenom tady ještě připomenu, protože ne každý posluchač má určitě čas číst články nebo to, co sdílím, takže třeba teďkon, minulý týden jsem to sdílel, 40 milionů euro. 40 milionů euro dostala LGBT nezisková organizace na projekt, který má 6 nějakých bodů
A víš, čeho se ten projekt, Vladimíre, týká? Ne, nevím. Ten se týká vzdělávání pedagogů v rámci sexuální výchovy. Jo? 40 milionů euro na to dostala tato neziskovka. Jede se podle Istanbulské úmluvy, protože Istanbulská úmluva, stejně jako další tyhle ty ideologické úmluvy, ať už jsou to globální pakty, nebo ať už je to cokoliv jiného, tak tam vždycky, vždycky najdeme povinnost financování neziskového sektoru v té nebo dané oblasti, politického a ideologického neziskového sektoru, a povinnost vytváření dalších a dalších a dalších neziskových organizací, které právě budou čerpat ty státní peníze. Aby postupně nahradili volené orgány, čímž by se demokracie poslala pod kytky. Tak samozřejmě. A bude klasický fašismus. Ale Zdenku, já vycházím z Komenského teď. A naši učitel, když já chodil na základní školu, tak jsme měli ve fyzice a v chemii pokusy. Ano. Ukazovali nám pokusy a my jsme měli dobrýho chemika nebo chemikáře, který nám říkal, slova plynou, ale příklady táhnou. Ano. A tak nám ukazovali ty pokusy, aby jsme viděli, co to je, když se smíchá tamhle, to stává tím a tak dále. Promiň, že se směl, já jsem si na něco vzpomněl ze 7. třídy. Tak a teď, pak to můžeš říct. Jo. Teď, Zdenku, víš, co čekám? Kdy dostanou ti učitelé příkaz, aby demonstrovali tu sexuální výchovu sami na sobě. To se může stát velice brzo taky, protože od roku, zase to je v severním Porýní Vestfálsku, tak tam už v roce 2016 dostali povolení, tedy v tom roce 2016 ještě nezávazně, že můžou používat erotické pomůcky právě i třeba na prvním stupni základních škol u těch dětí při těch hodinách sexuální výchovy. A ty víš, jak vypadají, že jo, nebo posluchači vědí, jak vypadají sexuální pomůcky, jako ty standardní. Jo, no, tak kdo by to neviděl, dneska, když to máš všude prezentovaný. Jo, ale takhle se jim to bude prezentovat jako živě. Mimochodem, samozřejmě, tady je taky potřeba si uvědomit, a to je to, co mě úplně neuvěřitelně jako rozčiluje a jako tohle to já nemůžu zkousnout, že v rámci té sexuální výchovy oni ty děti tam nemají tu agendu, jenom tu heterosexuální, že jo, muž s ženou, chlapec s dívkou, nebo jo, tak jak je to, ale tam jsou hlavně tyhle ty homosexuální praktiky a tak dále. No a tam se jim vysvětlují takový pojmy, jako co to je dark room a co je to anální sex a tyhle room, ty věci. Co? To se neptej. To já nevím. Tak mi to řekneš po přestávce, já to nevím. Ne, já ti to vysvětlím, no. Já ti řeknu, co je dark room, ale jako já jsem to říkal právě i na tom semináři v tom únoru, když jsme měli s Ivankou Schneiderovou v té poslanecké sněmovně. A já jsem tam řekl jednu věc. Já říkám, víte, to jsou věci, které bych já ve svém věku si nedovolil o nich mluvit nebo je vnucovat dospělýmu člověku. A na to, že heterosexuálnímu teda, protože to jako bych se bál o život. A oni to tady normálně prezentují už úplně malým dětem. Jo? Mně to přijde naprosto odporný. Já nejsem puritán, ale tohle mi přijde perverzní. Ale ono to Zdenku má svůj význam. Proč? Protože jestliže se od malinka, zatím to bylo tak, že, nebudu mluvit o poválečné generaci, my jsme byli úplně blbí, jak na to tak koukám, ale zatím to bylo tak, že to nejkrásnější na tom mládí, na té pubertě, bylo to objevování. Objevování ženského těla u heterosexuálů. A to já jsem nebyl proti homosexuálům. Pokud se chovali na veřejnosti slušně, tak proč ne? Mě to nevadilo. Já mám několik dobrých kamarádů homosexuálů, to by mám moc rád. A vycházíme spolu dobře, protože s kým oni spějí, to je mi srdečně jedno. Ale oni ty děti chtějí připravit o to nejkrásnější. Právě o to poznávání, uvědomování si vlastní sexuality.
kde pořád ještě bylo jakési tabu. A oni ty tabu, to znamená slušné chování, mravnost, oni bourají. Takže oni chtějí vychovat za prvé díky inkluzi tupé stádo, které nebude myslet na nic jiného než na sex, na žrádlo, na drogy, na pití a bude makat v montovnách. To je správný Evropan, evropský člověk nového typu. Toto všechno k tomu směřuje. Nemyslíš? Ano, je naprosto s tebou souhlasím, naprosto s tebou souhlasím, protože oni samozřejmě nepotřebují vzdělaný lidi, kteří jim budou konkurovat, protože oni chtějí mít tu moc, ty peníze, že jo? A on to řekl, Petr Bystroň, moc dobře, moc pěkně, vlastně on popsal ty skupiny, že to jsou politici, většinou teda loutky, potom, že to jsou ty korporace a potom tam zmínil ty neziskovky. Neziskovky. Jo, a to prostě neziskovky vládnou. Jo, českou ženskou lobby máme už kolik let, plus LGBT třeba z proudu taky, ve vládních poradních výborech. To třeba, já jsem to před 3 rokama vůbec netušil. Jo, já jsem ani nevěděl, co to jsou poradní výbory vládní. Jo, dneska už to vím dneska už to samozřejmě všechno vím a je to teda šílený, když člověk zjistí, kdo nám tady vlastně vládne. Jo, protože vlády se měnějí, politici se měnějí, premiér se mění, ale oni tam zůstávají. Ano. I když tady mám dobrou zprávu nejen pro tebe, ale i pro posluchače. V tom minulém období tam bylo z té český ženský lobby nasáčkovaných strašně moc lidí. Strašně moc. Myslím, že tak 7, tuším, že 7 lidí tam měli. Jenom z té český ženský lobby. A dneska při těm nový, ty už je tam jenom jeden člověk, jo? Jedna ženská. I to stačí. I to stačí, ale my tady vidíme aspoň minimálně nějaký trošku ten posun. Protože ten, samozřejmě, tyhle lobbystický, politický neziskovky nemají za úkol nic jiného, než přímo ovlivňovat politický vlastně dění ze zahraničí tady u nás. To je za zahraniční peníze, že jo? Ze zahraničních not a praktikovaný v České republice. Takže to je potřeba taky posluchačům takhle objasnit, aby věděli, jak to zhruba funguje. To jsme se bavili o té Istanbulské úmluvě, ale ono to není všechno. Ono totiž vždycky všechno souvisí se vším. Ano. Ten Platon vůbec nebyl blbý. A oni neustále potichu, potajmu, pořád pracují na obnovení Dublinu 4. Ano, správně. Nikde se to nepíše. Nikde se to nepublikuje. Politikům, třeba kteří jezdí do těch do parlamentů, se to neříká. Musí se ty politici pídit. A pokud se dopídí, tak je teď na nich, jestli to budou zveřejňovat. Zdenku, vysvětli, co by znamenalo, kdyby přijali Dublin 4, ať už by se to jmenovalo úplně jinak. Vezmeme si, jak Evropská unie funguje. Napsala se Evropská ústava. Ano. V Nizozemsci, a tam ještě byl náznak demokracie. Ano. Museli to schválit v referendech nebo s parlamenty všech členských zemí. Ve Francii a v Nizozemsku se konaly referenda a odmítlo se to. Tím pádem padla Evropská ústava. No co udělala Evropská unie? Lisabonskou smlouvu. Vzala, rozšířila to na 10 000 stránek, aby to nikdo nemohl přečíst. Nazvala to Lisabonskou smlouvou a je to totéž. A pak už tam nemuseli být referenda. No a takhle oni to připravují. To je to samé jako proč je tak obtížný, třeba i když se píšou v Evropském parlamentu, dostanou teda europoslanci předloženou jenom nějakou rezoluci, jo? Že se mají jenom, jako, že se k tomu nebo k onomu staví tak či onak. Proč je tak těžký pro ty poslance rozhodnout, jestli proto zvednout ruku ano nebo ne? No protože ona je tam polovina toho, že by se proto ta ruka zvedla okamžitě, ale ta druhá polovina, že to prostě nelze. A teďkon, jak mám teda hlasovat? Jo, a to takhle jsou právě tímhle tím stylem psaný i ty mezinárodní, řekněme, úmluvy, smlouvy. A
Istanbulská úmluva je toho nádherně názorným příkladem. Ano. Jo, protože samozřejmě kdo by šel proti boji násilí na ženách, jo? Samozřejmě všichni, ale to je to samé, jako kdybych já řekl, dobře, Vladimíre, nastav mi ruku a odsouhlasíš mi teda asi, že jako páchat násilí na ženách je špatný, ale když mi to odsouhlasíš, tak jako projev toho, že s tím opravdu souhlasíš, já ti tu ruku useknu. Ano. Tak přesně o tom je Istanbul. Takhle je napsaná Istanbulská úmluva a její důvodová zpráva od Rady Evropy, ať tu máme kompletní. Tak a teď ten Dublin, který se utajeně dělá, tak ten nám tady v podstatě zopakujme, legalizuje veškerou migraci na území Evropské unie. Ano. Škrtem pera. Ano. Tam se totiž uvádí jako z jedné z hlavních klauzulí, že neexistuje ilegální migrace. Tak, protože migrace je lidský právo. Ono tak. To bylo i takhle formulované v těch globálních paktech. Ano. Oni ono samozřejmě, migrace jako taková patří mezi lidský práva, ale s dodatkem, že on to tam bylo napsané, že ona, že tam nesmí být nějak podmíněná, jo, to oni si k tomu přidali v těch globálních paktech, že nesmí být podmíněná délkou trvání toho pobytu a účelem, proč ten migrant do té země přišel. Jo, a to byl ten obrovský problém, nebo jeden z těch tisíců obrovských problémů právě globálních paktů, ale v podobným stylu byl napsaný i ten poslední návrh Dublinu 4, který v červnu v roce tuším 2018 spadnul pod stůl. A oni na tom pracují. Ale oni na tom pracují. Oni už se objevili před pár měsícema zprávy, právě že neziskový organizace, protože na tomhle pracují hlavně neziskový organizace. Jo? Takže že už teda něco mají jako sepsanýho a oni teda se dušovali, němečtí politici, já už se nepamatuju, který to byl, protože říkáme to pár měsíců dozadu, ale dušovali se, že tam nebudou ty kvóty a to. Ale že spíš to přerozdělování bude v rámci té dobrovolnosti a ta už zase začínají oblbovat, jo, protože pokud si vzpomínám, velice dobře si vzpomínám na Dublin 4, ten, co spad pod stůl, tak tam to bylo jasný. Tam bylo jasně daný, že buď vezmete migranty na svý území a když nebudete chtít, tak budete platit 200 tisíc euro. 250 tisíc euro za nepřijatého jediného migranta. Ale ročně. Ročně, ano. Ročně. Ano. Ale za jednoho přijatého dostanete... To nevím, kolik tam bylo. 10 tisíc euro. Jo, takže jako prostě úplně výsměch. Tohle to dělají normální psychopati. To nemůže vymyslet normální člověk. A my můžeme počítat s tím, že něco podobného zase přijde s tou další novou reformou, která je samozřejmě rozpracovaná. A dá čekat, dá se čekat v následujícím půl roku, do konce roku 2020, protože na to už ukazují indicie. Vzpomeňme na Heiko Maase, který tady jasně řekl, jak se rozčílil Petr Bistoň, který tady jasně řekl, že budeme muset se podílet, ano. Česká republika a vůbec státy V4 a východní Evropy, že se budeme muset podílet na rozdělení se nákladů a ubytování, tedy přijímání migrantů. Ano. A protože to je minister zahraničí čtvrté říše, která vládne Evropské unii, takže já se obávám, že do konce roku toto, co si o tom říkal, bude už rozpracované a bude se to přijímat nikoliv referendem, nikoliv hlasováním ve shodě, nýbrž většinově. No já doufám, že ne, protože pokud ano, já se bojím, že tak ano. To by byl teda opravdu průser. Páč tyhle ty úmluvy jako tím většinovým hlasovým, to bychom rovnou mohli škrtnout Česká republika a prostě už jako, protože to je, promiň, já si to nedokážu ani představit, ale, Vladimíre, to, co říkáš, jo, ale... Když to tam dokonce navrhovala Ursula von der Leyen, že se musí, a už to před ní to říkal Martin Schulz,
Jo. Že se musí zrušit ono právo veta pro každého členského, pro každý členský stát, protože by se mělo hlasovat tedy prostou většinou. To znamená, co bylo nedemokratické, že jeden malý stát, nejmenoval, si postaví hlavu a řekne, tento a tento evropský udůležitý nebude a budeme ho vetovat. A ten stát má třeba 3 miliony lidí, vyspobalské státy, i když tam to nehrozí, jo, ale příklad. Ano. A 500 milionů lidí bude trpět v Evropské unii, kvůli 3 milionům lidí, tak to vysvětloval tehdy Martin Schulz. Jo. To nemůže být ten dobrý zákon. A tak se musí udělat hlasování prosté většinové. To znamená, že ty státy malé nemají šanci vůbec se bránit. Ne. To... Budou sežrány, budou začleněny do Evropského sojuzu a bude nám tady vládnout Führerka Merklová nebo Lejnová nebo někdo jiný, ale spadneme po čtvrtou říši. Já tady uvedu jeden příklad, aby posluchači měli obraz. Ono totiž to, když se poprvé pokoušela, a to už bylo tuším v roce 2016, Evropská unie ratifikovat Istanbulskou úmluvu za všechny členské státy jako hromadně, a oni ty snahy tam jsou furt. Furt jede. Tak tenkrát si oni to zaonačili, tuto Istanbulskou úmluvu, tuším, že to bylo buď to pod, myslím, že pod zdravotnictví. A oni si, buď to pod zdravotnictví nebo zemědělství, jedno z toho to bylo, jo? Já už si, ale to je jedno, to je nepodstatný, jde o princip. A oni si pozvali ty ministry ze všech těch členských států, jo, z těch ministerstvech, buď toho zemědělství nebo to, který neměli ani páru o tom, co to je Istanbulská úmluva, protože samozřejmě ta je o něčem úplně jiném. A oni se tam diskutovali na nějaký to důležitý téma a tak, a teďko jim to tam rozdali a dali jim to tam k podpisu. Jo, tak jsme se tady dohodli, pobavili, tak to jenom podepíšeme, protokol a naschledanou. Nebejt Maďaru, maďarskýho a polskýho, tehdy ministru, který řekli, ale počkat, co to tady je? Tohle to se vůbec jako toho netýká, o čem jsme se tady bavili, co na to tu dáváte podepisovat. Kdyby si toho nevšimli tenkrát, tak je to jasný, tak by to všichni podepsali a už jsme tady Istanbul dávno měli. Jo. Takže takhle to funguje a proto je strašně důležitý, aby ten způsob, ne většinovej, ale ten ve shodě, aby zůstal zachovaný, protože to je poslední naše pojistka a nejenom naše, ale celý V4, jak se jakž tak ještě. Ano, a jo, právě proto, protože V4 je trn v patě Evropské komisi. Tak to rozhodně. Tak proto, a to ještě teď tím hází do toho vidle Slovensko, díky paní Čaputové a Matovičovi. Tak, ale i tak, proto oni vehementně se snaží prosadit změnu z toho statutu na prostou většinu. Ano. A tím pádem bychom byli totálně zničeni. To už bychom nemuseli mít ani žádný europoslance, ani žádný komisaře, nikoho, nic, protože už by to bylo úplně zbytečné. Úplně jedno. My bychom nepotřebovali ani vládu. Ne. Ani prezidenta. Ne. Nám by stačil jenom jeden gubernátor, dosazený Evropou, jo, který by tady protektor, tak, který by se třeba jmenoval Heinrich Reinhardt. Třeba, jo, my si děláme srandu, ale ono to tak opravdu může, jednou může krásně dopadnout. Tak, tady to hrozí totiž. No jasně. Takže takhle, no ale jak se bránit? Člověk, Zinku, jak se může bránit obyčejný člověk? Obyčejný člověk se může bránit tak, že prostě bude sledovat tu situaci a tam je, víte, ono nejdůležitější, a já to říkám pořád, a já to budu pořád opakovat, i když spousta lidí remcá, ale to mi je úplně jedno. Čeho se každý politik a každá politická strana bojí, je veřejný mínění. A to neplatí jenom pro politické strany, ale to platí i pro ty šílený politický lobistický organizace. Neziskovky. A
pokud se objeví jakýkoliv takovýhle průser, jo, který jde, řekněme, zvenčí z té Unie, nebo z Rady Evropy, nebo z OSN, nebo z WHO, to je to jedna banda. Je to jedna banda, ano. Jo, tak prostě se zapojit do té veřejné diskuze alespoň, anebo do nějakého toho veřejného protestu, neříkám chodit na demonstraci nebo tak, což je ale taky samozřejmě správně, ale prostě napsat na ten Facebook tomu Babišovi nebo tý Benešovi nebo tomu Hamáčkovi, tohle prostě ne, ono stačí 50 lidí a oni z toho mají hlavu jak pátrací balo. Ale čím víc podpisů pod tom, ano. Už to být elektronicky, tím líp. No samozřejmě. Tady přišlo 30 tisíc podpisů a paní Benešová se podělala. No úplně. Takže tady vidíme to, ale druhý důvod je, to říkám zase já, ty to vidíš z tohohle toho občanskýho. Ano. A já říkám jednu věc. Pokud, vážení, česká veřejnost si neuvědomí, že pokud nebude volit strany, které jsou proti Evropské unii, které jsou národní, vlastenecké, tak pak se z toho nedostaneme. A takové strany, ono jich není moc v podstatě, když to takhle máš. Protože taková Trikolóra, to vůbec není vlastenecká strana. Já tady vidím dvě vlastenecké strany, které to mají v programu a jsou známé. A jedna je v parlamentu SPD a druhá je aspoň v nějakých zastupitelstvech a to je dělnická strana, která má bohužel tu neskutečnou, neodlepitelnou nálepku, takže se do parlamentu vůbec nedostane. Ale pak jsou tady ještě takové pěti strany, třeba dobrý, musím uznat, že dobrý program má Aliance národních sil, ale lidích je všeho všude, já nevím, asi 15. To znamená, že to je strana bez jakéhokoliv členské základny a bez jakéhokoliv vlivu. Tyto strany musíme volit. Tyto strany musí být tak silný, aby se s ním mohlo počítat, aby bez jejich rozhodujícího hlasu se nemohlo nic přijmout a pak bychom se z toho mohli dostat. Zdenku, je to tak, anebo máš jiný názor? Ne, tak samozřejmě z toho politického hlediska jako jednoznačně, protože jak jinak potom změnit tu situaci, než tím, že půjdu k volbám a zvolím nějakou takovouhle stranu, která prostě ty jasný, důrazný kroky proti, řekněme, třeba té Evropské unii má. Jo. My teďkon už víme, já jsem teda i velký odpůrce na to, protože taky. Jako to, co teďkon provádějí Turci a jsou členy na to, to jako vůbec. Jinak mimochodem, já jenom odbočím na sekundu, já jsem to nevěděl, ale mě překvapilo, že třeba Rakušáci, oni nejsou v NATO. Protože jim to zakazuje ústava. Oni mají jenom ty bilaterální smlouvy na nějaký ty částeční. A já se ptám, když to můžou mít Rakušáci, proč to nemůžeme mít taky? Protože Rakušáci neměli po revolučního Havla. Jo, to je ono, no. To je ono. A protože měli sobě nacistickou zkušenost, když je vítali... Anschluss, tak to vítalo všechno Rakousko, oddělali si svýho šušniga a právě proto po válce přijali neměnitelný bod, aspoň to tam říkají, že to je neměnitelný bod ústavy, že nebudou součástí žádného vojenského spolku. Takže oni nejsou členy NATO. My jsme to mohli udělat taky. No mohli, ale prostě já nevím, proč k tomu není politická vůle k těmhle těm rozhodnutím. No, protože jsme tady měli člověka, který byl předurčen, vyučován, který byl ustanoven právě proto, aby se stalo to, co se po 89. roce stalo. Samozřejmě. Tak je to. A teď ho ukazujou v kinech. Tak já bych na to nešel, ani kdyby za to platili zlatem. Já taky ne. Takže vážení přátelé, máme po 20. hodině. My si dáme se Zdeňkem teď pauzu, protože se musíme trošku občerstvit. Já jsem se omlouvám, já jsem Zdeňkovi zapomněl přinést pití. Ne, to se nic neděje. Protože já při vysílání zásadně nic neží, nepožívám. Ale už si taky napiju rád. No a vy můžete psát dotazy na Zdeňka chytru na telefon 731 720 756.
No a po písničkách ve 4:45 můžete i volat přímo do pořadu. Už se na vás Zdeněk nemůže dočkat. Těší se na vás. Samozřejmě. Takže teď si dáme tu přestávku. Tak máme po přestávce a jdeme na vaše dotazy. Samozřejmě můžete i telefonovat. Telefon je připraven. A já se podívám na SMSky. A SMSky tady žádný nejsou. Žádné dotazy tady nejsou. Doufám, že to funguje. Takže si budeme povídat dál. To můžeme si povídat klidně dál. Žádné dotazy nejsou. A to je divný, protože včera tam bylo dotazů spoustu. Já se ještě podívám, že jsem nějaký... Ne, všechno to je starý, jedna nepřeštěná zpráva, to je ještě ze včerejška, takže dotazy tady zatím nemáme. Takže Zdeňku, prosím tebe, když nejsou dotazy, což mě teda překvapuje, tak bychom se pustili do dalšího problému a tím problémem, nejenom v Německu, ale je to i v celé Evropě, je sílící šílenství BLM. Ano. Protože se to přelívá už i do Evropy. Dokonce se to přelívá i k nám, když na pomníku Winstona Churchilla bylo napsáno, že je rasista. To je... Tak co tomu říkáš, tomuhle šílenství? Tak to je, samozřejmě není žádným tajemstvím, že BLM je opět financováno. A momentík, máme tady první telefon, tak já ho vemu. Musíme si vzít sluchátka, aby jsme slyšeli. Tak, dobrý večer, teď můžete už hovořit, už se slyšíme. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky a chci velice pozdravit velmi vzácného hosta Zdeňka Chytru, který konečně už taky dorazil do České republiky. Zdeňku, ahoj. Ahoj, zdravím, Leoši. Já nemám žádný dotaz, protože Zdeněk vždycky řekne v té první hodině úplně všechno, takže já akorát jenom volám, abych ho už konečně mohl aj srdečně pozdravit, že je tady konečně doma. Děkuju moc, velkou radost mám z toho, opravdu děkuju. A jo, Zdeňku, ještě jsem se... Tak, doufám, že přijedeš posledně to 15. teď do těch příčov, anebo na ten sraz Svobodného rádia, to 12. září. Já na sraz Svobodného rádia přijedu 100%, to už mám samozřejmě domluvený, a ty příčovy, to ještě teďkon budu dolaďovat přes víkend, takže to já řeknu úplně přesně v pondělí. A může mi to Zdeněk zavolat a já to budu tlumočit. Tak, přesně tak. Jo? Jenom upozorňuji, nejenom vás, pane Bucký, ale i všechny naše posluchače, že v pondělí nad dopisy posluchačů budu mít věnovanou velkou chvíli vysílacího času právě příčovu a tomu setkání. Protože jsem dostal informace, se kterými si je nemůžu nechat pro sebe. Takže poslouchejte všichni v pondělí a už teď vám mohu říct, že Svobodné rádio v příčovech nebude. Svobodné rádio nebude přenášet setkání v příčovech, protože to není setkání vlastenců, ale lepšo lidí. A víc vám řeknu až v pondělí, kdy k tomu bude mít daleko víc času. Tak asi takhle. Já s vámi, pane Vladimíre, souhlasím, protože už jsem taky něco zaslechl a vůbec mi to ani nevadí, že budete mít delší dobu, naopak bude to velmi prospěšné. Tak jo. Tak jo, mějte se. Tak jo, taky. Hezký večer. Rádě. Zdeňku, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, já se podívám, jestli mezi tím nepřišla SMSka, tak už se to rozeběhlo. Tak, hned už to čtu. Dobrý den, pane Kapál, moc se mi líbí to, jak podpisovou akci uvádí Zdeněk Chytra přímou demokracii do praxe. Co bude následovat? To je otázka, ale spíš na tebe, Zdeno. Jasně. Tak a ještě to, je třeba vypracovat systém a pořadí témat, která je potřeba protlačit. Vaše práce je skvělá, máte naši podporu. Tak jaká bude další podpisová akce poté proti Istanbulské úmluvě? Tak... Jo, můžu Vladimír? Ano, už teď. Jo, dobře. Vlastně ona už teď ta akce se rozjela. My jsme teď rozjeli právě podpisovou akci
proti tomu uzákonění manželství pro všechny a, co je důležitý, za vlastně ústavní definici manželství jako svazku muže a ženy, protože to vlastně zablokuje další následný pokusy těchto z těch ideologických nesmyslů, a jako je manželství pro všechny. A tam samozřejmě jsem byl překvapený, protože jenom přes noc od 10 od večera ano. do 7 do rána 850 lidí. Přes noc. Jo, takže to jsem teda koukal. Takže tohle je taky v běhu. A my se budeme samozřejmě dál věnovat ty Istanbulské úmluvě teda především. Tam to vypadá tak, že nechci teda předbíhat, ale pokud by byl potom známý dál termín, kdyby se o tom ta vláda měla zase znovu jednat a mělo by to přijít do toho parlamentu, tak potom uděláme i nějakou samozřejmě jako větší veřejnou akci. Ale pozor, tady už jsme domluvení nejenom, že, jako, že to budeme dělat já, Ivana a prostě lidi kolem nás. To je spolek tradiční rodiny. Tak, ale uděláme to společně s těma dalšíma skupinama, uskupeníma a zajímavýma lidma, prostě, který do toho spadají. Už máme na to takovou jako taktiku připravenou. Takže já nemůžu říkat všecko do rádia, že jo? Ale jako to určitě bude. Bude. Takže to byla odpověď pro pana Arna Horáčka z Liberce. Tak já jdu na další dotaz. Zdravím, proč není vaše vysílání na YouTube? Vždy jsem poslouchala, musím často odbíhat, tak se mohla zastavit. Jana Dlouhá se ptá. Paní Jano Dlouhá, po našem vysílání, pátečním vysílání s panem Markem Obertelem, nám byl YouTube zablokován na 30 dnů, protože tam bylo prohlášení pana lékaře Marka Obertela, že považuje koronavirus za humbuk. On jako lékař se s žádným těžkým případem po celou dobu nesetkal. Ani ve nemocnici, kde pracuje. A protože se to zřejmě nenosí, protože koronavirus a to šílenství kolem koronaviru je jenom zbraň na vyvolávání strachu a zotročování lidí, tak to se YouTube nelíbilo, takže máme zaracha. A dokonce nám bylo řečeno, že pokud bychom se opakovali, a to my budeme, takže nám dají, vymažou na YouTube účet, takže my si budeme muset založit jiný účet na YouTube, než nám ho zase vymažou. Takže bohužel pro vás, paní, myslím, že já se musím podívat, paní Janu Dlouhou. Máme na našich stránkách www.svobodne-radio.cz máme archiv. Když si tam dáte na tom vyhledávání v archivu ten pořad, který chcete slyšet, vždycky tam je uvedené jméno. V našich pořadech je vždycky uvedené jméno hosta, stačí ho tam napsat, datum, kdy ten pořad byl vysílán, a tam si to můžete přehrávat a zastavovat, jak chcete. A tam to je vždycky. A nemůže nám to nikdo zastavit zatím. Takže to je ta odpověď. Zdenku, nesetkáváš se taky s bany a s ty, jak se vlastně ty, protože ty využíváš taky hodně sociální sítě, jaký máš zkušenosti? Tomiovi zrušili celý účet. Mně ne, si představ, mě ani nějak jako teďko neblokujou, nebo dlouho mě zase nezablokovali. Já jsem měl přes rok zablokovanou funkci živého vysílání na Facebooku. Aha, tam přes jsem rok. Nemohl přes rok. Ale jako, že by mi ten účet zablokovali nebo zrušili, ne, co vím, tak i YouTube kanály jedou zatím. Ale je dobře, že se na to paní Jana ptala, protože ve Spojených státech amerických zrušili na 30 000, na 30 tisíc, ne videí, ale právě kanálu. Yeah. To bylo několik milionů videí. Jo, a samozřejmě všechno s tou, řekněme, s tou politickou tématikou nekorektní. Jo, s tou, která není... Zřejmě nesouhlasí Black Lives Matter.
Tam bylo všechno. Tam, ať tam bylo vyjádření proti Black Lives Matter nebo tyhle ten korona šílenství nebo pro Bidenovi, protože tam teď to je šílenství, co tam ano. je v těch Spojených státech, takže to, oni to mažou. Oni to mažou, ale to bude mít pro ty sociální sítě, to bude mít obrovský následky, protože tohle to nedělá jenom YouTube, že maže kanály, ale Google ten přestal vlastně proplácet reklamy. Ano, jo? Ano. Facebook, tak tam se nemusíme o tom vůbec bavit. Nám třeba, jak máme ten spolek s Ivanou tradiční rodina, tak my jsme si všimli, že oni ho lidi ani nevidí, tu stránku facebookovou, jo, že prostě tohle to potlačování, takže tohle to se děje a samozřejmě, ale jak říkám, bude to mít obrovský následky negativní a tyhle ty provozovatelé těch sociálních sítí, ty za to jednou pěkně zaplatějí. Protože tím nebudou platit firmy, které tam inzerovali. Samozřejmě. Jinak my máme taky reklamy, když se na ně klikne, tak za to je asi dva halíře nebo tak nějak, takže to nejsou velké peníze. Ale musím taky říct, že Martin Dukát říkal, že nám blokují ty reklamy, takže těch pár korun, co jsme z toho měli, taky nedostáváme. Jenomže naštěstí my jsme odkázáni spíše na příspěvky a dary našich posluchačů. Tam sice to bylo menší částky, ale byly ty částky na ten provoz. Takže o to jsme taky přišli. No. A je to přesně proto, protože řekla paní Jourová, Zinku, že oni nebudou trestat ty provozovatele, ale odstřihnou je od zdroje peněz za reklamy. Ano, ano. Já jenom k tomu dodám, v té době těch koronavirových opatření v Německu, tak například to bylo krásně znatelné na těch mainstreamových médiích, že oni přicházejí o strašné peníze. Takže ona jim peníze začala dávat vláda v rámci té pomoci. A to člověk úplně sledoval, jak se mění ten obsah toho zpravodajství, jak to jde ještě, jak je to úplně jednosměrný politicky. Třeba Die Welt, na to se nedalo asi dva měsíce vůbec koukat, vůbec se to nedalo číst, protože tam byl jeden článek volnej a ten zbytek byly v tom Welt Plus pro abonenty, pro ty, co si pro předplatitele, jo? Takže jsi si stejně nic nedozvěděl, jo? A samozřejmě to prostě to bylo něco neuvěřitelného. A takhle si, ale zase to nahrálo tomu režimu, protože ten si takhle pojistil, že ty média budou prostě vysílat to, co chce politický mainstream, jinak prostě zaniknou, protože to neutáhnou finančně. Ano, ano. Jo? Ale u nás to máme taky, když se podíváme na IDES, tak tam se už nedá na to koukat, protože tam máš vždycky jenom nadpis Perex a všechno je to premium, aby se to platilo, tak já nevím, kdo to teda platí, já to tak načtu. Je to i u dalších takových webů, taky nečtu zkrátka. No. Protože já jim nebudu dávat peníze, ale oni to poznají, jak si říkal, sami, protože tím, čím to bude míň lidí číst, tím nebudou tam chtít inzerenti platit peníze za reklamy, které nikdo neuvidí. Samozřejmě. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, kapale a skvělý Zdenku Chytro. Chci Zdenkovi moc poděkovat za všechnu tu práci a snahu, kterou dělá ve prospěch a pro ochranu normálních rodin. Smekám před ním klobouk, Bohdan ze Slezska. A Zdenku, podívej se, co tam poslal za krásné smajlíky. To je přímo pexe so smajlíky. To je pěkný, děkuju. Děkuju. Takže, pane Bohrané, díky za Zdenka. Já k tomu jenom poznámku, jestli dovolíš, Vladimíra. No jistě. Víš, jako moje přesvědčení je to, že my jsme byli každý jednou dítě a my jsme měli ty svoje rodiče, tu mámu a toho tátu. A mně přijde strašně nespravedlivý vůči dětem, který vlastně nejsou ani ještě narozený, že by se za ně mělo rozhodovat jenom, aby se vyhovělo nějaký menšině, že by měla o jednoho
těch rodičů přijít, jo? Nebo ho nepoznat, rozumíš? Takže to je taková ta motivace, jo? Ano, protože dospělí lidi hodně zapomínají, a to jsem si všiml, hodně zapomínají na to, že byli taky jednou dětmi. Ano. Jo? Bohužel, no. Bohužel. A je to právě dělaný tím vymýváním mozku. Ano. Když si vemeš staré knížky, Jan Klostermana třeba, tak on tam velice často popisuje v těch svých příbězích dospělých hrdinů, kteří zkušenostmi vycházejí z toho, co jim dali rodiče. Uh-huh. Nemuseli být vzdělaní. On psal o Šumaně, o Šumavě Klosterman, ale byli to takový selský rozum to byl. Uh-huh. A to chybí. Ano. Druhá věc, co říkáš na to, že dneska je trend odstřihovat malé děti od prarodičů. Psychologové dětský tvrdí, že děti, které nemají prarodiče, milující prarodiče, takže jsou citově plošší, ty děti jsou plošší, než děti, které si užívají tu prarodičovskou lásku. Je to proto, že ti prarodiče nevychovávají, nedávají úkoly. Ty prostě ty děti jenom milují. Ano, ano. Milují a rozmazlují. A rozmazlují. Jo. A ti děti si to potom uvědomují a přenáší to sám dál. Tak co říkáš na tenhle ten aspekt současnosti, že se snaží těm starším babičkám a dědečkům říct, vy přece nejste 50 let starý, teď vy můžete začít žít, vy můžete cestovat, vy můžete navazovat nové sexuální vztahy. Jo, to až takhle. Až jo? Takhle, ano. To je stejný jako, já to přirovnám, to je stejný jako ty sociální pokusy na těch dětech. Jo? To je prostě srovnatelný. A znova se tady k tomu prostě vracíme. Tady jsou snahy o tu převýchovu té společnosti. Ano. Mimochodem, Istanbulská úmluva v jednom článku to vysloveně říká, že je potřeba změnit postoje a mentalitu, teď jsem si vzpomněl, postoje a mentalitu společnosti. Ano, mentalita. My nepotřebujeme ale přece žádný úmluvy, které nás budou převychovávat. Protože my nechceme být převychováváni, ale oni to chtějí. No, tak. Vzpomeňme si na nádhernou babičku. Já jsem čet babičku od Boženy Němcové strašně rád. Právě protože na rozdíl od Boženy Němcové, já jsem takovouhle babičku měl. Já jsem měl babičku jak z knížky. Mm-hmm. Jo, takže toto chtějí. A trávil jsem oni většinu času. A toto chtějí oni zničit. Chtějí sebrat dětem dětství. Ano, ano. Tak jdeme dál. Zdravím pane Kapál a pane Chytra. Poslouchat vás je, co se týká naší budoucnosti, moc smutné. Ale jsem si jistý, že ty sluníčkáře, buzeranty a pedofily porazíme. Radek Zimčík z Valmezu. Především ty, kteří, já jsem viděl, prosím vás, ty, kteří tam courají po těch Prague Pride. Já jsem viděl z nějakého Prideu od někud jinou, fotku někde na sociální síti, to bylo, nevím, na Facebooku mi to přišlo od někoho. Jak tam jdou dva tyhle ty šílenci, koukají se na to malé děti, oni mají ty penisy namalovaný, jo. A vystrkujou je normálně venku, jdou s nima venku. Vždyť je to ale přeci veřejné pohoršení platné ve všech evropských a civilizovaných zemích. Jak to, že to tady z nějaku neplatí? Co to je za lidi, kteří chodí s tímhletím? Já nevím. A to nejsem puritán, já třeba nejsem proti nudistickým plážím, podíval jsem tam za mladá taky. Ale tohleto? Dřív byly ty prajdy, co si já pamatuju, to je tak 10 let dozadu, byly v takovou formou jako karnevalu, zábavy. A lidi tam spíš jako tancovali, no dobře, tak si tam taky jako ožrali, nebo tak, jo. Mluvíme. Ale to je u každého karnevalu. Jo, ale jako nebyly tam tyhle excesy. Já jsem byl naposled, protože že to bylo v roce 2013 nebo 14 v Berlíně. A já jsem tam vzal, protože my jsme tam měli možnost jít na jeden ten nákladák. A já jsem tam vzal svoji kolegyni heterosexuální z práce, protože ona říkala, jo, to je mejda na to, tak jdeme. A představ si, že
To byl poslední z toho důvodu, že napravo ode mě si to tam dva borci rozdávali. Přímo na tom autě veřejně. Ty říš, že souložili? Ano, ano. Přes ten, protože to má takový zábradlí, že jo, ten ochost, tak ty to tam si dělali prostě úplně to. A pak k nám přišel nějaký frajer, normálně vytáhl svoje přirození z kalhot a pomočil tý mojí kolegyni z práce nohy. No tak vyčela samozřejmě jak to. A já říkám, tak toto ne. Já říkám, co to má jako znamenat, jo. A tohleto, to prostě, jako ty lidi, je to daný tím, že těm lidem, oni jsou v tom podporovaní. Kdyby ty lidi, se jim bylo řečeno, běžte se tam vyblbnout, ale prostě takový a takový pod jsou samce, hranice, samce, tak si myslím, že ani takový veřejný mínění, jaký je teď ohledně Prague Pride, by nikdy nebylo. Jo, kdyby se ty lidi opravdu chovali slušně, ano, nebo byli ano. K tomu vedení. Ale tím, že je prostě politicky teďkon jako vyžadovaný, aby těch excesů bylo co nejvíc, tak samozřejmě ta situace je taková, jaká je, a já bych dneska už na žádný takovýhle Pride prostě nešel, protože je mi za to stydno. Jinak, Zdenku, já jsem viděl na YouTube. Tady ten Pride z Ameriky, z New Yorku, myslím, že to bylo, z roku 74. A už to tam bylo. Jo, tak oni samozřejmě, oni ty Pridey začaly někdy, tuším, na konci 60. let. Ono vůbec tyhle ty věci, jo, ideologicky začaly na konci 60. let. Ale je to pravda, no, jenomže tady my jsme byli, Evropa byla vždycky konzervativnější, ano, vždycky, ano. Proto to trvalo tady tak dlouho, než se to dostalo do toho stavu, v jakém to dneska je. Tak další je se dneska, co se k tomu budeš moct vyjádřit? Ježíši, to tady pátek dneska. Poslouchám vás pozorně, pánové, a jsem volič SPD a doufám, že uspějeme s EU žádné zůrné nařízení nepřijímat. Hezky večer, Jitka z východních Čech. Tak komentuj, paní Jitku. Tak samozřejmě, jak my jsme o tom vlastně už mluvili. Tady je potřeba volit ty strany, které mají přímo to vystoupení nebo ty kroky vedoucí k vystoupení z té Evropské unie. Protože jinak nás ta unie sežere. Ono to nebude lepší. Oni nás nenechají být, oni nás nenechají v té takzvané demokracii. Oni nás do té totality doženou, a to velice rychle, protože my se tady sice bavíme jenom o ideologických věcech, ale ono tam třeba zapadá i snahy o zrušení hotovosti. Ano. Jo? A to je taky jeden z cílů. Já samozřejmě... Čipování povinné. Povinné očkování proti koronaviru, COVID-19 a další. Víš, Vladimíre, s tím čipováním, ono spousta lidí si myslí, že to je nějaký hoax, že to ani není možný a že si vymýšlíme, ale já ti něco povím. Já jsem před půl rokem viděl, protože já jsem chodil do fitness centra, pak jsem se potřeboval taky začít trošku hejbat, tak tam běžela reklama na monitoru od nějaký firmy, ta jedno jaký, která montuje, prosím pěkně, takový ty chytrý zařízení jako do domu a do bytu. Jo. A tam normálně ukázali prorentgenovanou ruku, kde si takhle mezi palcem, ano, a tím prstem. Kožním vaku, tak, ty, měl tam čip, ano. A ten čip, že jo, když si přes čidlo, jak si ti otevřeli dveře a tak dále. Ve Švédsku už se stalo, teď ano, ano. Víš o tom případu, ano. Tak to teď ne, dopověd. Ne, o tom případu nevím, ale ve Švédsku to už běží. Ano, jenomže tam už se stal případ, že frajerovi místo, aby mu teda jako sebrali jenom třeba tašku nebo peněženku, no tak ho povalili na zem, ufikli mu ruku, šli si otevřít dveře, že jo? A je, vybrali mu barák, jo? Takže jako ono samozřejmě, a ty čipy, ty se potom dají využít, jak je to elektronika, takže ano, se to dá využít potom určitě jako k těm dalším věcem. Ale já chci jenom k té hotovosti říct, jo, že spousta lidí, hotovost, to nepotřebujeme, všecko předpotopní a tak, jo, jenomže pozor,
Tady je důležitý si uvědomit, že ano, elektronické platby jsou dobrý, ale souběžně s tím musí být ta hotovost prostě zachována. Protože tu hotovost oni vám z té kapsy neseberou, když budete zlobit v uvozovkách, když něco řeknete proti režimu. Jo? Ale v Číně tam už tu hotovost skoro vůbec nemají. No a mají tam ty body, že jo? Ano. Na těch účtech. No a když lidi zlobějí... Tak se nedostanou penězů. Tak. Takže pozor na to. Ano, je to tak. Oni totiž ty hotové peníze člověka činí svobodnějším. Ano. Protože, vemte si jenom příklad. Pojedete někam, mluvím o lidech, kteří nepotřebují hotovost, šut, kartu jenom. Oni by jeli třeba někam na houby a někde v lese by se jim rozbilo auto a 5 kilometrů vedle nebo 3 kilometry vedle by byla nějaká vesnice malá, pár baráků a oni by tam šli pro pomoc a oni ty místní lidi by řekli, jo, my vám to otáhneme, tady vám to automechanik spraví. Ale chtějí hotově. A co tyhle ty lidi budou dělat? Budete jim spát kartu mezi zuby? Ne, zůstanete tam viset. Hotovost osvobozuje. Ano, je to tištěná svoboda, ano, se říká ano. V Německu. Tak jdeme dál. Jen co se mi to tady otevře. Dobrý večer, vážení pánové, jste skvělí a Zdeněček je úžasný a velmi mu děkuji za jeho práci. Věřím a přeju si a doufám, že i přes jeho avízo bude dále pokračovat. V první hodině nám Zdenda nepozradil, co je to Darkroom. Zuzana, Pardubický kraj. My jsme na to zapomněli, ale Zdenek řekl, to nebude říkat do rádia. A my jsme diskutovali o přestávce o daleko důležitějších věcech, o kterých budu mluvit v pondělí v nadopisy posluchačů, teď nebudu předbíhat. Takže jsem se to nedozvěděl, co to je. Jo, tak já to vysvětlím, co to je. Já to řeknu opatrně, abych nepohoršil někoho. Darkroom má to... Řekněme, tmavá místnost, by to ano, vždycky. Je to má to většina, řekněme, gay podniků, ale dá se s tím samozřejmě narazit i v heterosexuálních podnicích. Je to většinou ve sklepních prostorách a jsou to kabinky. Proto tmavá místnost. Tak, proto tmavá místnost, kde prostě ty lidi, kteří se na tom baru jako... napijou nebo jdou za zábavou, no tak potom dole v těch kabinkách dělají sexuální věci. Sexuální hrátky. Tak, tak. Aha. A samozřejmě ono, do toho spadá jedna věc. Spousta lidí říká, že mezi homosexuálama je hodně HIV a že se to hodně přenáší. A takový ti odborníci, jako třeba ze Smefer, a to oni to vyvracejí, že to není pravda a že statistiky tohle a tamto. Ona to samozřejmě pravda je, protože, a to je právě jeden rozdíl mezi heterosexuálama a homosexuálama, že oni přece jenom ty heterosexuálové, i když jsou promiskuitní, tak aspoň, teda ti, kteří jsou, jo, tak oni aspoň to dělají buď to opatrně, nebo jo, nejsou takový, mají tam ty zábrany, jo, ale u těch homosexuálů, tam je to prostě jasně daný, že oni si stejně většinou můžou dělat, co chtějí. I v těch vztazích to mají, proto volný vztahy. Takže, ale to bychom tady a na to potřebovali vyhodit. Homosexuálové jsou mnohem promiskuitnější než heterosexuálové. No samozřejmě. To prostě je fakt. Tak, to je fakt. Jo? Ale co jsem chtěl říct, ono dneska už jsou naštěstí teda jako léky. A to je to, já se třeba divím, proč tohle LGBT neziskovky nedělají a neprolobujou to, protože dneska už je proti HIV lék, který nejenom když ten člověk se jako tím nakazí, tak vlastně mu to zakapsluje, že se to nerozmnožuje, ale on nemůže ani nikoho infikovat. To je ten. Ale představ si, že jsou i preparáty, kdy ty si vezmeš, já nevím, jestli denně nebo týdně nějakou tabletu. A není možnost, je nulová šance, že i u vysoce rizikově nakažlivého člověka se nakazíš. Jo? Slyšel jsi to tady někdy od našich LGBT? Já taky ne. Já taky ne. Jo, takže tohle to si myslím, že aby mi zase, až mi budou zase nadávat, že já tady jenom šlapu po LGBT, jo, tak jako já mám i dobrý nápady. Ano. Jo? I dobrý. Tak jdeme dál. Zdravím do studia. A mohl by váš host říct, kde najdu to hlasování, jak o něm mluvil?
Chtěla bych se taky přidat. Děkuji, Ludmila. Kde to najde, třeba proti tomu té Ústavské úmluvě, jak se tam lidi podepisovali? Jo. My to máme na webových stránkách. Řekni si adresu. A je to www.tradicni-rodina.cz a tam v menu vybrat kampaně a je to hned ta první kampaň, to tak už tam uvidíte. Paní Ludmilo, doufám, že si když to budete pamatovat. Když tak, ať mi napíše paní Ludmila na Facebook, do Messengeru a já jí to tak když tak pomůžu. Jdeme dál. Tak tady musím jít nahoru. Ne, tak tady. Tady. Dobrý večer, pánové. Dnes jste oba v mimořádné formě a doslova perlíte. Dlouho jsme se tak nezasmáli. No. I když jde jinak o velice vážné věci, je vidět, že společná přítomnost ve studiu vám oběma velmi svědčí. Zajímalo by mě, s kolika pohlavími se pan Chytra v životě setká. Děkuji vám za odpověď a za skvělý pořad. Jirka z Ostravy Poruby. Tak, díky za dotaz. Já tím, že v podstatě jsem se pohybuju vůbec mezi všema, tak já jsem se setkal samozřejmě s pohlavím mužským, ženským. Dokonce jsem se setkal i s tím pohlavím, kde ten člověk, ale to je samozřejmě vada, jo? To je asi u 1% lidí z celoplanetové populace, kdy se narodí právě s poškozením pohlavním orgánem, že má třeba 2 nebo 1. Ano, hermafroditi. Tak. S tím jsem se taky setkal. To se týká teda pohlaví, jo? Ale samozřejmě klasika muž a žena. Co si budem povídat, protože ty hermafroditi, tam se stejně pak rozhoduje, jestli muž nebo žena podle těch kritérií a tak. Ale potom jsem se taky samozřejmě setkal s různýma transvestitama, transexuálama, ale tam už je to spojený spíš s tou, řekněme, sexualitou a můžu říct, že jsou lidi opravdu, který to má, jako jsou narozený v tom, jak se říká, ve špatném těle, ale tyhle ty lidi vlastně se chovají úplně jinak, než tak, jak jsou veřejně prezentovaní, jo, co jsem poznal já. To jsou lidi, kteří jsou většinou hrozně jako skromní, a myslím i duševně, oni nechtějí moc být vidět a oni vlastně jsou takový jako rádi za to prostě, že třeba dosáhli nějak té přeměny a že už mají jako klid, jo. Ale potom, to je ta širší skupina, to je ta móda dnešní, ten gender wahnsinn, jak říkají Němci, to genderový šílenství, kdy se začíná spousta heterosexuálních lidí vlastně hrát na něco jenom proto, protože to je in. Ano, že to je móda. A samozřejmě, protože on je to něco jako ty hippies v 60. letech, jo, taková ta vlna, co byla, tak ono se to k tomu dá přirovnat. A samozřejmě tady je velký průser ten právě u těch hodně mladých, protože ty, když do toho spadnou a oni se přesvědčí sami sebe, sami sebe, že najednou jsou něco jiného a že jim to vyhovuje, protože teď oni se jinak oblíkají, jinak vypadají, jinak mluví, jinak se pohybují a teď jsou středem pozornosti. No tak samozřejmě potom oni překročí ty hranice a tady už se můžeme třeba bavit o od chemické kastrace až po tu operaci. Jenomže samozřejmě čím člověk stárne a tam stačí jenom rozdíl 2-3 roky a ten člověk si uvědomí, že udělal chybu, tak to většinou končí tragicky a takových případů znám taky hodně. Jo? Já jsem taky nedávno četl, že takový jeden mladík se nechal přeoperovat na holku, zaplatil šílený peníze nebo jeho rodiče a za 3 roky chtěl zpátky, protože jsi byl nešťastný v tom ženském těle, uvědomil si, že je chlap a že ho budou muset operovat zase zpátky. Bohužel jsem tam četl, že už nikdy nebude mít děti. To vrátit zpátky ani nejde. Jo? Oni samozřejmě tam nějaký ten operativní zákrok provedou, ale jako na funkčnosti a na tom... To už nejde. Tak, máme tady telefon, vemu ho. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapane, stand-up z České Budějovice. Já teď vás poslouchám, tak k tomu mám takové dvě věci. Jedna by byla otázka. Na Německu, ve Francii, v Holandsku, Belgie,
tam všude přijali tu Istanbulskou úmluvu. A bylo by dobré zjistit, jaký je tam procento toho násilí na ženách, který tam je páchaný. A druhá věc, na slovenský parlament to, tady to přeoperování na, teda, na Slovensku chcou, aby nemusel se podrobit operaci. Takže tam vlastně vznikla fenomén světový, tam o to lobujou ty liberálové, že vlastně chlap bude žena, teda opačně, žena bude jako chtít být chlap a podstoupí jenom hormonální léčbu, tudíž se jako ochlupí a narostují vousy a ve finále to bude těhotný muž ten moment. To tam rozeberte a ať nezdržu. V pondělí budu volat k vám, pane kapale, potom. Ano. Na skle. Tak ano, tohle to už jsem taky viděl. Jo, já jsem to četl. A viděl jsem i fotku. A v podstatě to je hormonálně změněná ženská, ale je ženská. Takže je nesmysl, aby chlap otěhotněl. Je to hormonálně změněná ženská, je to proti přírodě a proti Bohu. Proto oni potřebují tu Istanbulskou úmluvu ratifikovat, protože oni potřebují vlastně vymazat ten rozdíl mezi tím mužem a tou ženou podle toho biologického pohlaví. Tak, ano. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i vašeho hosta. Dobrý večer. Víte, naprosto s vámi souhlasím, téměř s vším. Já si jenom myslím, že někteří dnešní takový ty jaksi výjimeční lidé se chovají jako naši politici. Nemám nic proti homosexuálům, nemám nic proti komukoliv, ale někteří se chovají jako naši politici. Mění strany, jak se jim to hodí. Díky, na stranu. Václav Vodráčka z Plzně. Tak, co na to říct? Ono je to pravda, ale já k tomu jednu velice důležitou poznámku mám, aby si to, a ta je potřeba, aby si to lidi uvědomili, že to, co se děje, mluvím o feministických a LGBT těles těch radikálních uskupení, to je naprostá menšina, to je naprostý malý procento vůbec lidí, to jsou miniskupinky, který mají vliv opravdu jenom díky těm penězům. Ano, ano. A jenom díky tomu napojení na tu politiku. A my máme obrovskou šanci a v podstatě ani to nestojí tolik práce. Jim všechno smíst ze stolu, pokud nás bude na to dostatek. Ano, pokud nás bude hodně. Ano. Protože já jenom co jsem napočítal, tak těch v uvozovkách LGBT aktivistů je zhruba 30. Těch jako vysloveně aktivních. Ano, ano, ano. Víc lidí to není. A přeci si nenechá 8 milionů lidí tady něco předepisovat, takovýhle společenský změny od 30 lidí. Jo? Já jenom řeknu jeden fakt. My jsme včera dělali pořad s panem Bystroněm a s Tomem Okamurou a během hodiny, co se potom tam povídali, tak ten pořad měl, a to nám ukousli konec, jo, to zvono, to bylo krátce, ten pořad trval celkem 34 minut a z 29. minutě teprve se Facebook zpamatoval, utápli zvuk. No, to byla škoda, jo. No, ale to bylo jejich od nich. No, tak jasně. Tak, ale během té hodinky tam bylo přes 20 tisíc shlédnutí. Krásný. To znamená, že za hodinu se dalo dohromady 20 tisíc lidí, kteří se podívali na ten pořad. A kdyby těch 20 tisíc lidí mělo možnost nám podepsat elektronicky nějakou petici, a kdyby se to přednalo třeba proti té Istanbulské smlouvě paní Benešové, a tam by třeba bylo, já nevím, 1,5 milionu podpisů, ostře jakoby to prezentované, tak to by byl čert na koze, by musel jezdit, aby se nedostali ty politici strach. A o tom to si mluvím. O tom to je opravdu jenom o tom veřejným, řekněme, nátlaku na ně,
a o tom veřejném mínění. Přesně tak. Víš, Vladimíre, čeho se nejvíc bojí neziskovky? Oni jsou tak blbí, no, že to ještě zveřejnili v jedné zprávě, co nás ohrožuje. No jasně, já ti pak pošlu všechny ty body. Jo, já podle toho jejich manuálu jedu. No tak jasně. Jako první tam mají právě veřejné mínění, ano, že se otočí proti nim, a společenská diskreditace. To je první bod, čeho oni se nejvíc bojí. A neplatí to jenom pro tyhle ty neziskovkáře. Ono to platí i pro politiky a politické strany. Je to tak, ano. No a na druhém místě potom mají ty finance, že jo? Ano, finance. A tady to je pravda. Tak jdeme dál, tady nám píše Radka. Díky, Radko, abychom šli na YouTube. Jo, když nám toto. A tady, že to ostatní, to je Sodoma Gomora. Takže s tím se dá souhlasit. A já musím říct Martinovi, aby se tam přihlásil na ten YouTube, ale nevím, jestli na tom YouTube tam je to tak poslechový, jako na tom YouTube, nevím. Tak další. Dobrý večer, pánové. Zelenému údělu v Německu už několik elektrických aut schořelo, ano, kde byly i oběti. Co na to říkáme? Tak na to můžeme říct jednu, nebo pár věcí k tomu říct můžeme. Za prvý, ty elektroauta nejsou vůbec ekologický, už jenom kvůli těm bateriím, který se, ta výroba. Víte, já jsem se teď bavil v autoškole nedávno s tím instruktorem a on mi říkal, oni jsou úplně, to je ta doppelmorál, jo? To je dvojí morálka. Oni nechají v té Africe tahat to lithium, i ty děti tam jako, že jo, otročej na tom, ale oni na to musí, na to lithium, oni musí prolejvat tu pitnou vodu, který oni tam mají málo. Nedostatek, málo, takže oni vlastně nemají potom pitnou vodu pro dobytek, pro rostliny, pro sebe a tak dále, jo. A vlastně my, teoreticky bychom tady jezdili v elektroautech, které jsou jakože ekologický. Stejně ta elektřina se musí vyrobit neekologicky, že jo? A oni přitom, my jim tam vlastně, to, že jim tím krademe tu vodu a to prostředí a tak dále. Také sem zároveň, ale nutíme přijít. Tak ano, samozřejmě. A on říká, to je jako úplně postavený na hlavu. A to, že ty auta hořej, to jako to Tesla s tím má obrovský problémy. Teď jsem to četl dneska. Nejenom, že hořej ty Tesly, ale ono do nich teče. Upadávají jim díly, je to strašně nekvalitně udělaný. Dneska jsem četl na mainstreamu, myslím, že to bylo na Seznamu, článek o Tesle, kde si lidi strašně naříkali, že Tesla, ty servisy je posílají do otvoru. Vyloženě. Jo? Ano, že je to nezajímá. Víte, co je ještě problém? To byla zajímavá informace. S těma autobateriema. V Německu schoří Tesla na dálnici a to auto je tam půl roku. Nikdo ho nechce. Nikdo. Ani ta Tesla si ho nevezme. A víte proč? Protože protože ten, kdo by si ho vzal, tak by se musel postarat o likvidaci té autobaterie. A ono nejenom, že to je strašně nákladný, ale ona žádná likvidace na ty autobaterie neexistuje. Tak, ano. Nikdo neví, co s těma bateriema bude. Takže tolik k ekologickým elektromobilům. Je to nesmysl. A já si myslím, že to pomine, jo. To není možný, pomine. Protože v Německu zkrachovali, Volkswagen začal pro pošťáky dělat elektroauta, jo. Přes pošty to nekupovali, protože to bylo tak, že to přes prodělali na tom, německé pošty prodělali, já nevím, asi 2,5 nebo 3,5 milionu, nebo miliardy korun na to, co to pořídili, a nikdo si, že se to neosvědčilo. Tak já si myslím, že to je slepá cesta, jenom takový šílenství a bláznutí. Je, ale tady je zase potřeba připomenout, samozřejmě i ten Green Deal a tato ekošílenství je součástí agendy pro udržitelný rozvoj, to je jeden z těch jejich bodů. Tak paní Ludmila, ti děkuji, už má odhlasována. Jo, tak děkuji, prýma. Tak já mám poslední otázku, vážení přátelé, protože máme po 9. hodině. A to uteklo. Že jo? To říkají všichni. Jo, to je šílený, no. Tak ještě zajímavý. Když to děláme po Skypeu, tak toto neříkají. Ale všichni, kteří chtějí k nám do studia,
tak říkají v tom studiu, že to uteče. To říká Ivan Kratochvíl, ty, Tomáš Vandás, Tomio Okamura, Jaroslav Bašta, jo, všichni říkají v tom, to strašně uteče. Je to pravda, protože v tom studiu tam je ten kontakt. Ano. A po tom Skypeu to je takový neosobní. Ano. Jo. Takže jdeme poslední dotaz. Výborně. Dobrý večer oběma vlastencům do studia a děkuji za jejich skvělou práci. Ráda bych apelovala na všechny vlastenecky smýšlející lidi, abychom se naučili vyvíjet tlak a vyjadřovali naši nespokojenost aktivně a nejen si sdělovat informace mezi sebou, neboť toho využívají sluníčkáři a nůžky se velmi už svírají. Kontakty na jednotlivé poslance Babiše i vládu nalezneme na www.psp.cz. Začneme-li od sebe, aby o nás bylo také slyšet. Děkuji, Hanka z Českých Budějovic. Paní Hanko, já vám tleskám. Já taky. Skvělý, že to nevyšlo od nás, ale od vás, od našich posluchačů. Tak, přesně tak. Tak, vážení přátelé, nedá se nic dělat. My musíme končit jednoho prostého důvodu. Zaprvé Zdeněk dneska přijel z Berlína a cestuje autobusy a vlaky a ještě tam byly nějaké výluky. A navíc čeká další cesta ještě teďka v noci, ho vezou na nádraží. Takže to musíme dneska ukončit. Zdeňku, já jsem tě tady zase rád viděl, budu se těšit na příště zase, až přijedeš. Jo, já se taky každopádně, prosím tebe, já se ti ozvu ještě přes ten víkend, já budu vědět ty informace a moc se těším na 12. září. Já taky. Protože, vážení přátelé, a to je teď na závěr velmi důležité sdělení. 12. září na Velké dobré bude Svobodné rádio pořádat svůj sraz rodiny a pozveme skutečně všechny vlastence, kteří tu svoji činnost vyvíjejí z lásky k vlasti a pro tento národ. Nebude to akce na podporu rádoby vlastenců a lepšo lidí. Takže já budu oslovovat všechny skutečné vlastence, aby se dostavili 12. září na Velkou dobrou a setkali se s vámi, protože vy, naši posluchači, jste skuteční a praví vlastenci a za to my vám děkujeme. Tak já s Vladimírem souhlasím a já teda popřeju posluchačům pěkný večer a příště zase naslyšenou. Tak vážení přátelé, a my si tady dáme část písničky, protože já to předám dalšímu studiu a to bylo od nás všechno. Dobrou noc. Dobrou.